Přátelé, ten dnešní příběh bude opět velice rodinný, protože autorka, která nám napsala dopis, si nevěděla rady se svým mužem, který tak nějak jako bezhlavě hleděl pořád na svoji dcerku a hlídali jako ostříž, což není tak nenormální, ale ono se jí blížilo už skoro 18 a chtěla si žít vlastní život. Jak to celé dopadlo ve studiu, uvidíte za chvíli, protože ten příběh se hrozně zamotal. A já budu rád, pokud se ho spolu s maminkou Danou podaří rozmotat. Zůstaňte s námi. Tátové mají všeobecně o své dcery obavu. Pro ně je to pořád taková ta malá holčička s těma dvouma copánkama, se kterou chodil do školky a na hřiště. Nejinak je na tom Honza, který se bojí o svoji Kláru. Chce dostat svůj první pusu, chce i třeba mnohem víc, ale ten Honza to prostě pořád nechápe. Naposledy, když si Klára přivedla svého kamaráda, tak mu vybil zub. No, zasloužil si to. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Bohužel Honza o tom ještě neví. Klára má kluka. Neexistuje. Ne, prostě. Pro boha, bude jí 18. To nemáte doma, ne? Přátelé, já vám přeji příjemné odpoledne nebo podvečer. Pro někoho už možná začínají další nebezpečné vztahy. Dano, ten váš příběh je příběh svým způsobem vaší dcery, ale já bych řekl hlavně vašeho manžela, teda bych tak nějak podotknul. Ano, hlavně mého manžela především. Tak říká se, že samozřejmě k maminkám tíhnou synové, zase dcery k tatínkům v tom pozdějším věku samozřejmě, že už hledají u tatínka oporu a já nevím, kde si, co si. Na druhé straně je fakt ten, že maminka si myslím, že pořád je ta chápající pro dceru, umí dávat všechny ty rady do života, aspoň já to čerpám takhle ze svého života od mé bývalé ženy a od mých dcer. Nehledě na to, že tatínkové jsou ti, kteří by nejraději vybrali toho svého zeťáka. Přesně tak. Postavili ho vedle té své dcery a řekli, ano. A toto je on. To bylo ano. Za králů kdysi, že jo? Tak, ta u doba... nás to vypadá, že to funguje i teď. Jak na tom je žena, manželka, maminka, která vlastně musí lavírovat mezi dvěma milovanýma lidma, dcerou a manželem? Je to pro mě docela těžké. Naši dceře je 17, je to výborná holka a v současné chvíli, čím více roste, tak manžel místo toho, aby si uvědomoval, že stárne, tak jí má, jak já říkám, pořád za takovou malou holčičku. Aha. Pro ně je to pořád taková ta malá holčička s těma dvouma copánkama, se kterou chodil do školky a na hřiště. A já jsem vždycky byla spíš taková ta maminka, která jim dělala to zázemí. Oni spolu chodili blbnout a já jsem byla spíš jakoby v povzdálí a řekla bych, že ti oni dva byli ta parta. Jasně, jasně. Takže vy jste jim dělala ten full service, takhle bych řekla. Dá se to tak říct, ano. Ale ano. Na druhé straně dneska si uvědomujete, protože jste byla taky tou holčičkou, ano. To nemyslím vůbec jakože špatně, ale prostě věk nám přibývá každému. Tak člověk chce mít svoje soukromí a v určitý fázi věku, ať je to kluk nebo holka, prostě chce mít ten život vystavený, chce mít svoje kamarády, chce chodit do kina, chce chodit do divadla. S prominutím jsem tam už možná i tajně na nějakou tu skleničku, protože nebudeme si nalhávat, dnešní mladí lidé jsou na tom trošku jinak než my. No a mě by zajímalo, to znamená, že Honza, váš muž, má doma tu pomyslnou vzduchovku? Řekla bych, že ano. Řekla bych, že ano, kdokoliv přijde, manžel musí vědět, kdo to je, s kým kam jde, proč tam jde, jak dlouho se zdrží. A přece jenom já už jsem taková, chápu, 17letá holka, už se chce líbit, už chce chodit s kamarádkama, chce chodit do kina. Chce dostat pusu. Chce dostat svůj první pusu, chce i třeba mnohem víc, protože už svůj věk na to samozřejmě má. Ale ten Honza to prostě pořád nechápe. Vy jste mi psala, když jsme si dopisovali vůbec o tom příběhu, že Honza je výborný manžel a výborný táta. Ano, takže to sedí, že vlastně dodnes si vozí do školy, což na jedné straně je hezký, ale možná už narážíme přesně na ten mantinel, že bych chtěla sama. No. Já to právě Honzovi říkám taky. Říkám mu, už je to velká holka, ale zase na druhou stranu chápu, školu má přes celé město, přece jenom musela by chudinka se tahat tam někde autobusem, Honza ji přiveze do školy, ze školy vlastně dělá. Ale už je tří čas. Přesně tak. Dobře,
Do této míry se bavíme o vás, o Honzovi, a Klára je takový prostředník. Ale svěřila se vám někdy Klára, že třeba už táta některé věci přehání? Protože to je právě to, kdy sice jsou parta, ale potom potřebuje člověk takovou tu spřízněnou duši, když si neví rady. A když miluju tátu, tak mu vlastně neřeknu věci tati jako a dost. To asi nejde. Klára má kluka. Už má kluka, nějaký ten pátek o něm vím. A váš muž to neví? Bohužel Honza o tom ještě neví. Dneska se to dozví. Teď už to asi slyší. Tak to asi bude veselo, protože nebude to jednoduché. Myslím si, že Honzovi to bude dělat hodně velký problém, protože naposledy, když si Klára přivedla svého kamaráda, tak mu vybil zub. Au. Až takhle? A to proč? Prostě to neunes. Jeho milovaná holčička. Přistižena příčinu s klukem. Přistižena s klukem, přesně tak. No nazdar. Protože jsem si vědom toho, že váš muž už tady tyto věci, které si říkáme, slyší. A právě proto chci možná říct i jednu větu, která si myslím, že je důležitá. Někdy člověk vidí slepě. Někdy člověk nevidí věci, které jsou přímo vedle něj a může potom dojít i k nějakému určitému zklamání, rozčarování. Přesto všechno bych chtěla, abyste si uvědomili, že Klára je pořád vaše dcera a že taková, jaká je, prostě být chce. Tak nevím, jestli jsem naznačil všechno, co jsem naznačit chtěl. Každopádně jsem říkal, že přijde Honza, tak Honza je tady. Honzo, prosím. Já vás zdravím. Já jsem čekal, s jakou přijdete. Dobrý večer. Já vás snad to bude v pohodě. Snad to bude v pohodě? Ahoj. Jste v televizi, to znamená, tady musíte ukázat dobrý obraz svého já. Navíc máte vedle sebe svoji ženu, tak jako je to důležitý článek. No, slyšel jste, co jste slyšel? Jo, paráda. Tak jednomu jste rozbil papulu a vyrazil zub, jsem slyšel. Jsi se zasloužil, ne? Proč jste ho chytil v pokoji? No, samozřejmě. Fakt? Jasně. Jako, na tajňačku? No, hlavně na tajňačku, že jo? Jako kdyby mi to někdo řekl, jako, nebo něco, ale jako já si myslím, že... Tak byste ho vyhodil stejně. Holka na to má čas, tak prostě nevím, co by jako mělo to jako by bejt, jo? Honzo, kolik vám bylo, když jste měl první holku? To důležitý. No, pro mě je to hrozně důležitý. Dobrá, no, tak nějakých, já nevím, 14. A kolik je vaší Kláře? 17. A to je přesně ono. Ano. Tak. Vy, když jste se otáčel za holkama v těch svých 14, tak možná měli těch 14, 15, jako víc neměli. No, dobře. No, a teďka... Ale tak jako to, že to jsem nevěděl, co s nima, jako tenkrát možná byla jiná doba. A vy si myslíte, že teďka už teda všichni vědí, co... No, dneska se všude tvrdí, jako, že ty mladí jako už jsou dávno vyspělejší, než to bylo, co bylo dřív. A je to pravda právě. No, tak právě proto. Tak, takže vy se bojíte, jako, že prostě se vám Klára brzy vdá, nebo... Nevdá. Dokovat nedodělá školu, dokovat bydlí u nás, tak prostě neexistuje. A co když vám řekne, že školu dodělá, ale odstěhuje se? Vy myslíte na vejšku? No jasně. Co když dodělá jenom střední a bude se chtít vdávat? No já se ptám. Neexistuje. Ne, prostě. To nemáte doma lehký. Ne, já všechno říkám hypoteticky, pochopte. No já to taky říkám hypoteticky, dalo by se říct. Ale jako pokud máme nějaký plány a v té rodině prostě to takhle funguje, jasně, tak si myslím, že jako není důvod. Ale co když na tu vysokou nebude chtít jít? Bude. Jako jde. Škola jde, funguje to, učí se, doufám, normálně. Takže jako není důvod. A jako co dneska? Jako dneska se střední školou, co bude dělat někde na recepci v hotelu?
Já zase musím říct, že, a to teďka nechci, aby mě poslouchali všichni mladí lidé, ona ne, škola vždy je důležitá k tomu, aby člověk dělal to, co dělat chce. Protože můžete mít vejšku, můžete být doktor a nakonec zjistíte, že budete báječný fotograf. Jo, to se dalo by se to taky takhle říct. Ale myslím si, že potom, až bude starší, bude mít rodinu, bude na mateřský, bude se chtít někam vrátit, tak se vrátí kam? S tou školou přece jenom má víc otevřených dveří, než... Nepopírám, že vzdělání je důležitý, jenom chci říct, že člověk, když chce pracovat, tak si práci prostě najde a navíc dneska spousta mladých lidí je tak chytrých a tak vynalézavých, že si umí založit firmu na takovou blbost pro mě, že vlastně potom koukám, že z takové maličkosti dokáže člověk vystavět svůj život. Tak. Jako já, když jsem začínal podnikat, tak prostě v té době já jsem neznal nic jiného. Jako práce. Prostě bylo to takový, že pak se narodila holka. Prostě nebyl důvod, proč jakoby přemýšlet za něčím jiným. Jo, jako zabezpečím rodinu, dobrý, dítě prostě chce, aby se vystudovalo, že aby mělo, budu mít prostě nějakým způsobem třeba, budu chtít předat tu firmu, co když bude chtít dělat jakoby pro mě, nebo v obráceně, jako já budu chtít, aby prostě se něco naučila v tom, v té mý branži a pak co? A nebo její partner. Jakmile se řekne slovo chlap tak. V souvislosti s Klárou, tak je to prostě špatně. Já vás pozoruju celou dobu. Já se omlouvám tomu, že se směju. Já se nesměju vám, já se směju celkově té situaci. No, jako... To je to, co jsem vám říkala. Tatínková holčička. Tak. Jaká je Klárka? Tatínku. No, v jakém směru? No celkově, jaká je pro vás jako Klárka? No, tak vzhledem k tomu, že to je jediný, co máme, tak je pro nás, doufám, všechno. Tak. No a na druhé straně kluci patří prostě k životu mladé dívky, tak jednoho jste vypoklonkoval s tím pomyslným vyraženým zubem. No, zasloužil si to. Zasloužil. No. Stálo vás to taky, asi trošku úsilí potom, peněz, doktorů, nevím. Dvacku za můstek jako je docela mazec, ne? Tak pořád lepší, než jít potom k soudu třeba, jasně, že jo? Za ublížení na zdraví. Můžeš být rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, že to šlo mimo soudně. No, jasně. Tak mohlo to dopadnout mnohem hůř. Jo, mohlo. Mohl vypadnout z okna, že jo? Taky. Pardon. Ne, nic, to je v pohodě. Já jsem zvyklý. No, nicméně... Vy jste slyšel o tom, že existuje kluk, no, o kterém vaše žena ví. Bavíme se o Lukášovi? Ano. Jaký Lukáš je? Já si myslím, že Lukáš je výborný kluk. S Klárkou... Pokračuj. S Klárkou chodí do kina. Co já vím, tak vy se znají asi 2 roky. A viděla jsem ho teda zatím. 2 roky? Dítě jí 17? Ano. Jste začínal ve 14. Pořád rok lítá ve vzduchu. Pro mě je to úžasný kluk. Říkám, viděla jsem ho párkrát, ale za tu dobu, co ho znám, tak si myslím, že je opravdu hodný kluk. Jasně. A Klára ho má ráda. Klára ho má samozřejmě ráda. No. Já nevím, jak bych to udělal, abyste mu náhodou nedal facku, protože je tady. Co? No ty... No. To je jedno, to je v pohodě. My jsme tady na to zvyklí. Ale on je tady paradoxně kvůli vám. Ano. Protože vy jste ho o to poprosila. Protože my už to chceme mít všechno jako pod pokličkou, tak nějak jakože uvařeno. A je fakt, že si myslím, že Lukáš je v pohodě kluk a že si třeba můžete do budoucna rozumět. Nicméně, já se vrátím ještě k jedné důležité věci, než přijel Lukáš, a to je Klára. Protože my jsme Kláru původně chtěli pozvat, ale pak jsme uznali to, co jsme se bavili s vaší ženou, že by to asi nebylo dobře, protože je lepší, když poznáte to mužské osazení.
A když si popovídáte se svou ženou. A, no, ale myslím si celkově, protože ono dneska dojde k určitým věcem, které, a to vám chci říct, které jsou pro vás důležité, Dano, a to se omlouvám i vám zároveň, protože v tom vašem životě, jak jsme se bavili, procházelo pár kluků životem Kláry, což je pochopitelný, jedno, jestli se zamiluje člověk poprvé v mateřské školce nebo na základní škole. A my jsme chtěli ukázat, jaký ti kluci jsou. A vy jste projevila přání, že chcete vědět o Kláře všechno to, co se dá dozvědět, aniž by to zjistila máma a táta. Ano. Tak já doufám, že jako jediná dcera vždycky se říká, že holky drží při sobě, takže snad jako o ní víš všechno, co má. Ano, jakoby... tak o Lukášovi vím. Teď jsem to říkala. Na druhé straně vy jste ten její parťák, který vozí pořád do školy, ze školy na všechny kroužky, na všechny, no právě, na všechny tak jako zájmy. Kde bere a na to vám, ten čas? Jak vám to uniklo, tatínku? Hmm. Tak kde bude chyba? V mamince asi ne. Asi dlouhý řetěz. Asi. Jo, fajn. Hlavně, že to vím. Pozvám Lukáše. No. Slíbíte, že budete v klidu? Já ho budu držet. Tak to nevím. Když bude nejhůř, já vás přesadím, takže jako... Dobrý. Lukáši, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Posaďte se. Nebojte se. Ahoj, Lukáši. Ahoj. To si děláš srandu. Proč? Proč by si dělala srandu? Dva roky. Dva roky, no. Tak Lukáš je starší než Klára. Lukáš má 21, táhne mu na 22. No. Studuje vejšku. Hm. Což si myslím, že je dobrá partie. Přesně. Dobře, no, tak jako... Lukáš, jaká je Klára? Moc super holka. Mám jí moc rád. Jaký to je, když musí člověk všechno dělat na tajňačku? Protože ten váš vztah je takovej, že sice máma ví, vaše rodiče ví, ale táta Kláry neví. Proč? No jasně, no, ale tak stojí mi to za to. Fakt? No znam, borce tomu taky stálo za to. S tím zubem? No. Michal? No jasně. Mm-hmm. Tak jestli mu to stojí za to, nemám problém. Ne, tak se to může zopakovat klidně. Proč? Jako jí 17. A on je dospělej. Ona bude dospělá za chvíli. Protože je dospělej, takže teď už to nebude mít takovou dohru, že? Já vám musím říct jednu tajnou věc. Vaše dcera má v září 18, takže jako... Dělá školu? Dělá školu. Dělá školu. Až bude mít po škole... Počkejte, přes chvíli jste říkali její 17, tak já teďka říkám, že v září bude plnoleta. To no. Neplete nic ze školou, to je... Bydlí jako... u nás, žije u nás, jí u nás. Klasický despota. Ježišmane. Teda já bych nechtěl být vaše dcera. No. Byste mi všechno zakazoval. Kdybyste měl syna, bylo by to snažší? To není o zakazování. Ale je? To je o tom, že prostě chci, aby to dítě mělo nějakou budoucnost. A ne o tom, že si zkazí život s proměnutím v 16, v 17 nebo ani víte, kolik takových mladých lidí bylo, že si v úvozovkách zkazili život, jasně, ale vychovali ten, děti? To je takový ten pytel, jo, do kterého se takhle všichni házejí. Ne, tak tohle to zrovna bude jinde. Protože je vaše. Jo. Ale takhle si to říká každý. A stejně jim to nevíde. Jde o to, jestli ty lidi, když si to říká každý, jestli teda to dokážou dotáhnout do konce nebo ne. Je to tak? No je jasně. To tak? Stále sledujete dnešní Jak to dopadlo. Je to příběh, který vás nenechává chladnými. A věřte mi, že ten závěr bude překvapující. Tak s námi zůstaňte. Tátové mají všeobecně o své dcery obavu. Pro ně je to pořád taková ta malá holčička s těma dvouma copánkama, se kterou chodil do školky a na hřiště. Nejinak je na tom Honza, který se bojí o svoji Kláru. Chce dostat svoji první pusu, chce i třeba mnohem víc, ale ten Honza to prostě pořád nechápe. Naposledy, když si Klára přivedla svého kamaráda, tak mu vybil zub. No, zasloužil si to. Sledujte dnešní Nebezpečné vztahy.
Bohužel Honza o tom ještě neví. Klára má kluka. Neexistuje. Ne, prostě. Pro boha, bude jí 18. To nemáte doma, ne? Já jsem mluvil o tom, že člověk v životě poznává spousty lidí a hledá se a je jedno, jestli je to ve škole, co bude v budoucnu dělat, jestli je to ve vztahu, jestli ten kluk je správný kluk a podobně. Mluvil jsem o tom, že se lidi zamilovávají ve školce, ve škole, potom to přechází do toho pozdějšího věku. Dobře, tak jako ve školce, že dětské lásky, jako tam, co se může stát? Nic. Právě. Nic. No. Když je vaší dceři 17, tak už se může stát spousta věcí. Ano, může vám třeba přijít říct, že je těhotná, nebo že se bude vdávat, nebo prostě něco takového. Ještě toho trochu, jako. Máte vedle sebe vysokoškoláka, tak si myslím, že je chytrej a dává si pozor. To doufám. Samozřejmě. Měli jste spolu s Klárou něco? Tak jasně, měli jsme spolu 2 roky, ne? Až prd. Tak je to normální, přece uklidně se. Já to raději řeším tady. Tak to se dalo čekat, že to jednou přijde. Kdy? Pro boha, bude jí 18. Kdy? Když nejsem doma, když jsem v kanclu. Tak o tom třeba já taky nevím, ale dalo se to očekávat. A ráda. Ještě nemám ochranku, nebo ne? Já jsem se ptal, jestli máte vzduchovku. Tak. Můžu pokračovat? V klidu? Takových tatínků bych tady chtěl mít spousty. Já ne. Už chápu, proč tady Klára není, ale takže to je v pořádku. Čekaj doma. Lukáši, jak máte naplánovaný ten váš život do budoucna? Bavíte se o budoucnosti? No, o budoucnosti se vyloženě nebavíme, tak prostě bereme to tak, jak to přijde, no. Jasně. Jak to přijde? Tak chodíš s ní 2 roky, ne? Co? Chodím, no. A tak jsou mladí, tak... 2 roky? Prostě nebudu... Sakra, před rokem to už měla nějaká budoucnost, ne? Tak mohla může něco říct? No. Dobře. No. My jsme sem pozvali ještě jednoho hosta a ten v tom vašem rodinném příběhu hraje svoji roli a myslím si, že ho vlastně neznáte nikdo. Lukáš určitě ne, protože ten je stranou trošku, ale myslím si, Danou, že ho neznáte ani vy, protože jestliže jsme mluvili o Michalovi, kterému jste vyrazil zub a potom jste se mimosoudně vyrovnali. No. Tak Michal má bratra. A to jako on, jo. A ten přijde. A ten přijde. Vy jste se vůbec nedivili nikdo, že vím o tom, že ten, komu jste vyrazil zub, se jmenuje Michal. Já teď právě nad tím jakoby přemýšlím. Mm-hmm. Jak to mohlo. No. Tak dejme tomu, že jsem mluvil s Klárou. Mluvil, psal si na Facebooku. Takže tam mi řekla, že Michal je ten, kterého jste našel v pokoji, byt na tajňačku a že jste nezaklepal a že on opravdu k vám přišel, jak se říká, požádal se. Ruku. Ne, se ne, večer. Ne, to vůbec ne. To vůbec ne. A no. Že jí vždycky chodíte dávat jednu pusu na dobrou noc a najednou jste jí přišel dát druhou pusu na dobrou noc. No. Takže jste na něho neměl vůbec normální, jsem rodič, tak jako snad si můžu za svou dcerou dojít kdykoliv, budu chtít. Jo. No, nicméně, teď přichází bratr, starší bratr toho zmíněného Michala, Robert. Roberte. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý večer. Tak se posaďte tady u nás. Jaký to bylo, když měl váš brácha rozbitou pusu skrz holku, vyražený zub? Podívejte se, já jsem ten den nebyl doma a... Potom mi volala teprve máma do školy, že se vrátil prostě brácha z rande a prostě přišel a z pusy mu crčela krev. Já jsem ho potom viděl a musím říct, fakt to nebylo vůbec hezký. Jako, co chtěl, to měl? Co chtěl, to měl. No jasně,
Já vůbec nevím, co je v tom za problém. Šel s vaší dcerou normálně na rande a ho takhle zmrzačíte. No jasně, se zmrzačím. O to může být rád, že dopad jak dopad. Děláte si legraci. No, nedělám. Přijde vám to normální? Jo, jako přijde, no. On se přestal. Takže kdyby jsem já třeba přišel za vaší dcerou, tak mě taky takhle? No jasně, v 10 hodin večer, v mým baráku, bez mýho vědomí. No tak jasně, jak to mám brát? Někdo mi vlez do pokoje, no tak jsem ho poslal. Aha. No tak přestal. Klidu. No. No, vy jste měl vzadu sluchátka, takže vy jste moc neslyšel to, co se tady dělo, a já vás musím malinko představit teďka, Roberte, protože nevím, jak budete překvapení nebo nebudete překvapení. Maminku, tatínka asi znáte, to je Lukáš, to je partner vaší Kláry. Co? Partner? Jeho Kláry? Jaký? Mojí Kláry, partner. To je nějaký asi nedorozumění, ne? Bavíme se o té samé Kláře. Počkej, tak... Děláš si srandu? Lukáše, ty ho znáš? Ne, neznám. Já ho taky neznám. To si děláte p***l, ne? Takový chudák, že by chodil s Klárou. Jak dlouho už s ní seš? 2 roky. 2 roky? To je snad nějaká sranda tohle, ne? Já jsem s Klárou už rok a nic mi o tobě nikdy neřekla. Víš, to si děláš p***l, ne? Rok. Takový chudák chodí s mojí Klárou. Chudák? Jo. Dívej se na sebe. Se podívej na sebe. Už se budete hádat? Pardon. Já se... To si děláš. No. Já jsem byl zvědavý, jak se tady na to budete jakože tvářit. Na tu situaci. Tak já bych to dovysvětlil. Jestli se nepletu, tak když brácha vlastně dostal do zubů, pak se s Klárou rozešli a vy jste se spolu vlastně zase nějakým způsobem dali pro změnu dohromady. My jsme se potkali náhodou. Mě jí brácha víceméně představoval právě a potom jsem se s ní setkal ještě jednou, tak jsem se jí zeptal právě na bráchu, protože logicky mě zajímalo, co se tam vlastně přesně stalo. A ona mi o tom vyprávěla prostě, že má přísnýho tátu, že se ho bojí. Tak prostě... Tak se může bát moje vlastní dítě. No tak asi se bojí, že nejspíš taky dostane po tlamě, když bude dělat to, co se vám nelíbí. To jsem magor, abych mlátil ženskou. A když mlátíte chlapa, tak magor nejste? Normální prostě. Jo, to je normální. Jo, to je normální. Tak to jsem nevěděl. Boxeři v ringu jsou taky dva. Chlapy. Jo, jenže ty vědí, do čeho jdou. Ty nejdou za holkou na rande. Ale holka mu to mohla říct, do čeho jde. Jo, přijdeš za mnou v oknem v 10 hodin, no tak se nediv, že dostaneš po papuli. No tak nejspíš to ani sama nevěděla, že jo? No. Tak teď už to může říct i tobě a jemu. Se chovejte tak, aby se vás nikdo nebál, ne? Proč bych to dělal? Chceš být u mě v baráku? Tak se chovej podle toho, jak dělám já. Honzo, nech toho. Který z nich? Co který z nich? Který z nich ani bude jeden. V tom baráku? Teď už ani jeden. Mají zákaz. Takže já se o ní starám. Já ji ráno odvezu do školy, přijedu pro ní, jedeme na kroužky, dělám pro ní první a poslední. A teď má 2 frajery? No a něco dělám špatně. Jestli to nebude tím vyraženým zubem, třeba. No, před těma dvouma frajerama... Když chceš pokračovat, tak můžeme, jako. To není problém. Před těma dvouma frajerama měla ještě Michala, kterýho jste vypoklonkoval. Michal. Jo, tak jako Michal, že jo, pak nastoupil jeho bratříček, jak je vidět. Pak nastoupil Lukáš. Pak Lukáš. No, tak jako... Ono se v tom jako dobře, tak s Lukášem 2 roky, dobrý, OK. Jo, ale proč teda jakoby s dalším rok? Nevím. A kde byste se seznámili s Klárou? Já pracuji v automyčce. A ona tam přišla, protože tam kolikrát bývá i můj brácha, možná se mu asi chtěla omluvit. Každopádně brácha tam ten den nebyl, my jsme se tam spolu právě potkali podruhý, tak jsme si o tom povídali. No, jak se dostane holka, moje holka do automyčky? Říkám, přišla... 18. bude v září, udělá řidičák, dostane šla auto, Michala, tak to pochopím. Říkám, šla za mým bráchu, aby se mu omluvila. Za vás. Za mě. Za vás. A šla. Paráda. Nejela. Nejela žádným autem. Tak. Klára tady není a my o ní mluvíme. A já jsem říkal, že jsem s Klárou psal na Facebooku. Původně jsem si myslel, že by bylo fajn, kdyby přišla. Potom jsem pochopil, že by to vůbec nebylo fajn, kdyby přišla, že je lepší, když se to vyřídí tak, jak se to vyřídí. Ale já tady mám ještě jeden
mail, který je docela důležitý a je vlastně důvodem i toho, proč tady vaše dcera není. A já jsem slíbil, že ten mail přečtu, že si ho vytisknu a přečtu. Od jednoho z nich? Ne. A není ani od Kláry. Je od Štěpána. Což? To je kamarád Kláry. My jsme si dopisovali, chtěli jsme ho pozvat a on odepsal: dobrý den, děkuju za pozvání, ale já radši nikam nejdu. Klára je skvělá, stydlivá, hodná holka, ale její otec je blázen. Baráda. Neustále jí hlídá jako oko v hlavě. Na to fakt nemám chuť se s ním poznat. Teď navíc máme problémů víc, než je její táta. Klára je totiž těhotná a přemýšlíme, jak mu to říct. Cože? Prosím. Mhm. Možná byste mohl vy, aspoň se po cestě domů stihne uklidnit. To si děláš srandu. Díky a zdravím, já Štěpán. Já o tom nevím. Kdo je jako ten Štěpán? Netuším. Štěpán je kluk, který mu je 24. Dostudoval vysokou školu. 24. 17-letá holka. No, tak to má jediný štěstí, že tady není. No, a jsou spolu taky 2 roky. To snad ne. To snad jo. Jste říkal kamarád, ne? Jak spolu můžou být 2 roky? 2 roky, rok, 2 roky? Nevím. Já tomu přestávám rozumět. No. Kra. No počkej. No, tak asi nevíš, že čas si s Klárou promluvit. No, no to já myslím, že s ní si promluvat nebudu, jako. Já si myslím, že bude fajn si promluvit s oběma v klidu. S kterýma oběma? No. S tím s Rokem, tenhle ten dva, nebo tamten? Asi se Štěpánem, protože je otcem vašeho vnuka nebo vnučky. A o Štěpánovi ještě dlouho? Nic? No, je na začátku, ale pryč už to nedám. Určitě ne. Na začátku. Ve 4. měsíc. No, ty. Takže já budu babička. Ne, nebudeš. No, myslím si, že bude. Tak. No, to si myslím, že poslední slova budu mít já se. Já osobně si myslím, že teď budete muset být vaší dceři oporou ještě víc, než jste kdy byl. Kluci se s tím nějakým způsobem, si myslím, vypořádají, protože jste mladí. Takže omlouváte padáka. Neberu vůbec v potaz to, jaká je vlastně Klára, ale řekněme, že vybírala, až našla. Doufejme. Doufám, že nepřebrala. Neumím posoudit a myslím si, že to neposoudíme nikdo z nás. Takže s ní píšete, tak no, víte, co, jako, co no, ale píše. Nevím, jestli vybrala správně, nevybrala, to se ukáže časem. Vy jste vybral správně, máte báječnou ženu. No, samozřejmě. Budou já vím, do čeho jdu. Dědečku. Jsou situace, které nejsou k úsměvu a nejsou veselé. Na druhé straně, pane bože, není ani první, ani poslední, které se to takhle vyvedlo v životě. Pro vás je jediná. A to zůstane. No, to zůstane. Ať je vdaná, ať je svobodná, ať má 1 dítě nebo 2 děti. Po škole není problém. To si může kdykoliv dodělat. Přesně to. Já si myslím, že teďka je důležitý zdraví a štěstí. To si myslím, že je to nejvíc, co všichni budete potřebovat. A chladnou hlavu. Zdraví a štěstí. Děkuji. Dano, držím palce. Zkuste vychladnout cestou, tak jak to psal Štěpán. Zkuste. Moc jste mě nepotěšil teda. Já vím. A vím to od začátku, že vás nepotěším, ale prostě takový je život. Lukáši, hodně štěstí v životě. Ať dopadne dobře škola, nějaká holka se najde. Mám taky hodně štěstí. Pozdravujte bráku. Mějte se.
přátelé, tak já jsem vám sliboval maminku a babičku. Babičku. V jednom babičku, Dano, já jsem říkal na samém úvodu, že vlastně znovu zavítáme do jedné rodiny, kde tatínek prostě tu lásku k dceři přehání. A já to musím zopakovat, protože my jsme se o tom tenkrát bavili vlastně, než celý ten pořad vznikl, protože vy jste napsala, že vás toto trápí, protože dcera už nemá svoje soukromí. Vy jste věděla, že se blíží její dospělost a že jednou musí dojít k tomu rodičovskému rozdělení pomyslnému. Nakonec to všechno ve studiu tatínkovi hlavně, řeknu, vyrazilo dech. Došlo mu, že může hlídat sebe víc, ale že stejně neuhlídá. A dva podezřelí, když to tak vezmu, tak nakonec z toho vyšli vítězně, protože Štěpán, o kterém nikdo nevěděl, tak vlastně vyhrál. Tak. Ten příběh známe, ten už teďka diváci viděli, ale pojďme spíš k tomu, jak to celé dopadlo, protože vy jako maminka jste musela fungovat jako takový katalyzátor mezi dcerou, mezi vlastně jejím partnerem Štěpánem a mezi manželem a do toho miminko. Takhle, po skončení vlastně natáčení, tak můžu říct, že se u nás absolutně nic nezměnilo. Fakt. Přijeli jsme domů, vlastně dcera už čekala, co bude. Že nám teda konečně oficiálně oznámila, že už je teda těhotná. Představila nám Štěpána a pro mě začalo peklo, protože opravdu jsem pendlovala mezi nima. Jako partner nebo manžel vlastně ten... Neskousl to. No, nedokázal prostě pochopit, jak se to mohlo stát, že z ničeho nic, ta jeho malá holčička, jak jsme se bavili vlastně minule, že ta jeho malá holčička najednou z ní bude maminka. A co možná pro něj bylo ještě horší, že bude dědeček. To si myslím, že jakoby už byla ta poslední tečka pro něj, kdy si uvědomil, že nejenom holčička bude mít, ale hlavně to, že bude dědeček. Jasně. Takže opravdu jako vlastně Štěpána toho nemohl pomalu ani vystát, když přijeli třeba na oběd, nebo jsem se snažila aspoň nějak dávat, dejme tomu jak dohromady, aby prostě nějak začali fungovat konečně už opravdu jako ta rodina. No, hodně těžké. Jestli to chápu dobře, tak Klárka vlastně ve vás jako v mamince měla oporu a vy jste byla jediný ten spojovací článek mezi její budoucí rodinou a vlastně tou současnou rodinou. Já vím, že váš muž to vzal všechno jako podraz, jako zklamání. Ono to padlo i na té chodbě, vlastně, když jsme se loučili všichni. Co je ale teď? Jak je to teď? Protože já jsem říkal, a to už je to oslovení, jste babička, to znamená ano. Honza je dědeček. Ano, Honza je dědeček, narodila se nám nádherná vnučka, takže pro mého manžela opět holčička, což si myslím, že ten najednou normálně lusknutím prstu, když vlastně Klárka s malou Natálkou poprvé k nám přišla, když nám je vlastně přišli ukázat, protože manželi z začátku odmítali i do porodnice. Fakt, to začátku jako ne, jako pro mě skončila, prostě pro mě to byl podraz. Tak vlastně, když poprvé jsme ji viděli, ten rostal, změnil se, jak když jsem poprvé viděla, jak on se na ten malinkatý uzlíček, opravdu ona byla malinkata, jak se na ní kouká, tak jsem říkala, tak jako snad. A můžu říct, že od té doby Zaklepejme. Mouky všude všechno. Mravence, to je dobrý. Tak, jasně, jsme v přírodě. Od té doby se změnil. Změnil o, ani ne o 100%, můžu říct o 100%, protože to je opravdu o 1000000%. Je z něj superový dědeček, tak jak jezdil dřív s malou, s Klárkou s kočárem, tak teď kdykoliv může... Vezme malou, dokonce tady teď někde taky, jenomže malá bohužel plakala, jsem je radši odsunula do povzdálí, ale říkám prostě, změnil se. A Štěpán? Štěpán, do toho porodu to bylo takový těžký, jak už jsem říkala. Ale po tom porodu já mám pocit, že manžel se změnil jakoby úplně. Jako, nevím, že ho vzal na milost? Jakože. Vypadá to, že ano. Zase musím zaklepat, ale vypadá to opravdu, že ano, protože teď, ale možná jestli to nebude tou malou vlastně Natálkou, jo? Protože že jo, když teda malou si chceme vzít, že ji někam vyvezeme, tak se s tím musí setkávat a jde na něm vidět, že jakoby je rád, jako je v pohodě. Ježíš, kdyby všechny příběhy končily tak dano jako ten váš, tak no, já myslím, že by bylo na světě krásně a já jsem strašně rád, že jste přišla, že jste nám tu svoji radost vlastně tak nějak předala. Já vím, že už jste netrpělivá, že chcete vědět, kde je děda, kde je Natálka a tak dále. Takže já si myslím, že poděkovat Daně je na místě a doufám, že i vy prožíváte hezké příběhy. A já vám můžu slíbit, že u pořadu, jak to dopadlo, se uvidíme zase velice brzy.